V minulé epizodě naši farmáři připravovali kuklovské políčko na jaro. Založili nový kompost. No, pěkný. Můžeme začít plnit. A Betany vyzkoušela recept na kachnu pečenou v sádle. Tak dneska není hlavním důvodem tady přinést šrot kozám a ovcím, ale hlavní důvod je zkontrolovat vymínka, protože se blížíme k porodu. Máme nějaký 3 týdny, tak zkontrolujeme vymínka, jestli nemají náhodou zánět. Minulý rok jsme měli problém, Černuška měla opravdu ošklivý zánět těsně před porodem, už pak jenom ležela a léčilo se to antibiotikama, tak aby jsme nic nepodcenili. Černuška je dobrá teď. Jo? Už se jim pěkně nalejvaj. Jo. Kdy se Petě začne tak nalejvat? Měsíc před? No tak začnou se trošku zvětšovat, ale vlastně takový to nalití je tak týden před, jo. Je třeba Adriánka bych řekl, že už do toho týdne by klidně mohla. No ale podle zase času, kdy jsme dávali kozla, ještě má ještě čas. Minimálně 14 dní. No tak uvidíme. 14 dní, 3 týdny, to by měly začít rodit první. Jestli třeba taky nezdrhla k němu. Myslím, že by byla tak, až tak mazaná. No jo? Tak ona právě to je jediná. Že by měla nějaký tady noční zálety. Takže prohmatáme, jestli vymeno není tvrdý, jestli není horký. Tady mají krásně nastavený vymínka tady. Zřejmě se na ně nechtějí nechat šahat. Tohle už je třeba nalitý. Už pak je vidět, kdy už se blíží opravdu k porodu, když se jim nalijou vemena. Pak ještě těsně před ním se jim propadnou břicha. Ty ovce mají ještě čas, ještě nemají vemena. Ne, by měli rodit stejně. Ne, nemají, ještě mají úplně nic. No, tak oni nějaký kozy mají taky míň. No. Tak oni všechny nebudou vzkočeni, ale budou tak, nevím, rozmezí 14 dnů by mohli rodit. No, 3 neděl, no. Když se nechytla první říje, tak druhou. A květu zkontrolujeme, ukaž mi vemínko. Květa je velká, ta by mohla mít 3. No, letos by mohla, viď? Klidně Dáša by mohla mít 3, Květa by mohla mít 3, Černuška asi standardně 3. Uvidíme, no. A uvidíme. Stačí 2. Stačí 2. Zdraví, stačí 2. Ona pak je těžký, aby pak nemá dost mlíka, viď? Pro třeba to 3. Nějaký je mají menší, nějaký větší. Jak se otočila proti ní, myslela, že... Že ji šahá Adriánka. No. No, tak jsou všechny v pořádku. Nechte toho, když jste hrozný. Už se těšíme, bude velký boom zvířátek. Tak dneska máme krásný počasí, jsme se tady pustili do vybudování výběhu. No je to výběh pro vlastně zvířata, který jsme vždycky chtěli mít venku. Nebo aspoň to s nima zkusit, protože to není obvyklý je mít venku. Prasata ty taky obvyklý mít venku není, tu venku máme. No tak nám zbývají ještě králíci, že jsme se rozhodli udělat tady králičí výběh, aby jsme mohli dát králíky ven. Samozřejmě nedáme všecky, nějaký necháme v králíkárně, ale pro pár šťastných jedinců uděláme venkovní výběh, budou tady mít nory, budky a budou si tady krásně žít. Což bude super, moc to vidět není, tak možná v zoologických zahradách. No a taky na malé farmě brzo. Takže teď tady musím vykopat šlic, dáme plot. Je důležitý, aby to pletivo bylo pod zemí, protože nechceme, aby se nám králíci podhrabali a utekli. To dáme nějaký, nevím, 40 cm pod zem, to by mohlo stačit. Čau Petě, když se podívat? No ti drobet pomoct, abys to neměl tak těžký. No tak se chyt lopaty. Tak jo. A tady mám ještě rejč. A půjdu dělat tady za kousek dál. Co, myslíš, že to bude fungovat? No tak to se uvidí, když nebude. Tak. To zkusíme dát potom ještě hloubš, no a myslím, že to bude fungovat. Tak 0,5 metru by mělo stačit, ne? Jo. Minulý rok jsme tady měli brambory. A je to takový místo, který prostě rostly kopřivy, není nějak moc využitý. Takže jsme se rozhodli tady udělat králečiště. Jako ideální místo. Tamhle původně byla stěna. Na připouštění koní, tak to využijeme, tam to nemusíme nic stavět, akorát to prodloužíme.
tam jim uděláme nějaký budky nebo něco, nějaké přístřešky. No je to hned vedle skleníku a je tady pěkně vedle pole, takže když se prohrabou, tak to nebudou mít daleko. To by mi Betany asi poděkovala, kdyby to všechno sežrali. Ale zase na druhou stranu, když tam budeme mít, že jo, listy, skedluben, všecko, tak jim se můžeme hned hodit. Nemusíme nikam daleko chodit, takže to má i své výhody. Potom jí dostanou kozy, ty budou nadávat. Tak tady na malé farmě se snažíme vlastně zvířatům dopřát to nejlepší a vracet je k původním vlastně prostředím, kterým žili. Což králíci původně taky byli, když samozřejmě posledních několik generací už byli zvyklí jenom na králíkárny. Ale my chceme zkusit, jak se v nich probudí jejich instinkty, jestli začnou asi norovat. No a samozřejmě tohle to pro ně bude mnohem lepší, budou mít spoustu prostoru. Že byli zavřený někde v králíkárně malinký, kde se pomalu ani neotočí. Takhle to můžeme pospojovat. Nádhera. Myslíš si, že si ty nory vyhrabou sami, nebo my jim uděláme nějaký ještě boudičky? Tak já myslím, že oni se určitě vyhrabou, jo, ale pro začátek bych jim sem nějakou tu boudičku dal. Nebo střížku jenom? Jenom střížku, třeba by se po to jenom mohli skovat, kdyby náhodou něco, nevíš, veď? Nevíme, jestli nám to taky nepřeskočí třeba liška. No já si myslím, že by se dali ohradník. Se můžeme natáhnout tady odsaď? To by jsme mohli. Napojíme. Dády. Jo. To by se mohli dát jak dolů, ano. Tak nahoru. Samice, které jsou na vyřazení, půjdou sem. No, víš jo. My máme tam hodně samic, nějaký jsme chtěli vyřadit, tak ty sem dáme jako první na zkoušku. Tak kdyby náhodou se podhrabali, utekli nebo přišla liška, to bylo takový testovací. Dneska se podívám, jak se pracuje s materiálem, který je pro mě hodně vzdálený, a to je železo. Že železo ke mně jako ke truhláři se dostane, až když už je vykovaný nebo v nějakém tvaru, takže se podívám dneska do kovárny a snad si něco přiučím. Tak tady jsme teda ve vašem království, mě teda na první pohled zaujaly tyhle ty nástroje, ale pak tady je půsta dalších věcí. No tak jako dřív se kovařina zabývala výrobou nářadí pro jiný řemesla. Sekery, dláta, pily, pluhy a takové věci. Což by bylo tak jako pro mě, protože já jsem třeba truhlář původně, no. Takže i třeba ty sekery, to už je víc tesařina, to už pro mě až tak není, ale taky bych si určitě z toho vybral. A co třeba tak nejradši děláte, nebo nejvíc? To se dá říct. Jako to je doba, kdy se dělá hodně třeba pantů, pak jsou třeba kliky, štítky, mříže, zábradlí, ploty. A co je třeba tak nejjednodušší, kdyby já jako úplnej laik jsem si to chtěl zkusit? Čím by se třeba začínal na škole? Nebo určitě kovat špička. Špička je základ se naučit kovat. Hřebíky, kovan a takové věci. A kováte třeba hřebíky ještě sám pro sebe? No, výjimečně. Není horkej. Není. No tak myslíte si, že to taky zvládnu? Ne, asi tak rychle, ale... Určitě. Jo? Prvních 100 kusů je nejhorší. A už to ne. Ježišmarja. Osaď si to. Osadit. Takhle? No a na půlkovou kladiva. Na půlku. Tak. Aha. A musíš si to tam držet. Proč by se vždycky tak odklepnete s tím kladivem? To se netrefíte, nebo to je nějaký... Ne, jako... Že ho nedržíš, že ono se odrazí to kladivo a musíš to furt točit od těch 90. Tak to už nějaká špička je. No, zkus to. Musíš to úplně až do konce. Není to jednoduchý. Ty to nevemeš.
No, neříkám, že se budu kovat. To asi... Výjdu na cetin koupit. To asi jo, no i když takovýhle hřebík, to zase to nekoupíte. Pěkný. Děkuju moc za ukázku, že jste mi ukázal hřebík a nechal mě to tady zkusit. Krásný řemeslo máte. Dnes vám ukážu, co si můžete připravit doma. Bude to jednoduché, levné a moc příjemné na pleť. Jediné, co musím udělat, je smíchat podmáslí se třemi lžícemi droždí. Dát na půl hodiny na teplé místo a mám hotovo. Je to recept, který používali v minulosti ženy na vesnicích. Dá se použít jako maska nebo také jako koupelová lázeň. Má to spoustu vitamínu B a kalcia a je to perfektní na sklidnění a zjemnění pokožky. Takže když se spálíte na slunci, tohle vám určitě pomůže. Hotovo, dnes nemusíte chodit na kosmetiku, budete ji mít doma. Petě, pomůžeš mi odnes tyhle ty budky dvě? Jo, dáme je tam kachnám, jo? Dáme je kachnám, řekru, tu máme jednu, tady stačí, tady bych nechal tuhletu. A tyhle ty dvě? A tyhle dvě dáme měli. Kachnám. Dali tam. Ze spoda? No, ze střechu. Si horem půjdem. Jo. Já bych jim to dal tamhle hned vedle jezírka. Dobře. Počkej. Budou pěkně koukat dolů. S výhledem na pláž. Tohle bude lepší. Si, že ho snese, může sedět, mý zavřem. To pak byla zavřená v kachníku, ty ostatní kachny tam nemohly. Máme to tady dolů na tu rovinu? Jo. Tak jo. Co? Třeba tady. To bude viděla na vodu. To uvidí. Jo. Petra! No? Já mám něco pro tebe. Svačinku? Já. Ne? Podívej, trošku pálí. No, no. Co? Bude lepší. Jo? A co s tím mám udělat? To se jí, ne? No, může taky. Taky, jo? Jo. Jsem jenom mléko a co jíst? Droždí. Jo, droždí, kvasnice jsou tam, tak to jíst nebudu, to bych nakynul. Tak mi to jenom... Ty se nenamazal předtím, spálil jsi se, teda maže teďko. Tak mě namaže. Můžu? Pohli, že jo. Mě namaž. No, ještě se budu hezký. No, bylo krásné, učkej, Vašku. To bude už nic nepomůže. Počkej. Nos? So teď musím opočívat dovnitř po půl hodin, nebo tak? Jo. Jo. A umejt potom, jo? Jo, jo. Když jseš. Pak už to nepůjde, pak už to nepůjdeš. To se voloupe, možná. Pak už ti to zůstane. No, ale to dobrý, pěkně to chladí. Jo? Jo? Dobrý. Je to dobrý na růz fousu, kdyby někdo chtěl taky. To užívané pro fousy. Jo? No, že jo. Takže ti porostou? No. To bych potřeboval. Jako kolínská. Tak jedem. Pusť to dolů. Tak. Ten traktorek to nezvládne, když to pustí úplně naplno do hloubky, tak prostě ten traktor to neutáhne. No, je to parkovej traktorek, s tím se nedá vora pole. Jo. Bylo by to z vora větším pluhem, ale zase to tady máme oplocený, tak nevím, jak se sem zase vejde s větším traktorem. No, taky. Jdu pro rajče za rejpu to radši, jako, že to nemá vůbec žádnou cenu. Ono to nepřevrátí, protože ne. S tím nemůžeš do hloubky. Ono jakmile to chytne kamen, tak, ale stačí to... malinký, no, tak vůbec no. To nejede.
Když to pustíš do hloubky, tak se ti začnou točit kola na prázdno asi v háji. Než to úplně jezdí, to chytne kamen, mi předek no. Jede pryč, no. Kola máš natočený takhle a vůbec to ne to. Tohle prostě není traktor na vorání, no. To je tak ne. Do parku skrapat trávu a vůbec to na kárce. Chce pořádný traktor, ale tohle na nic. To bych tady takhle mohl, no, to nezaoram. Je to neuvěřitelné, ale Zoje už bude jeden rok. Čas tak letí. A já se s tím těžko smiřuju. Ráda bych jí k narozeninám upekla dort. A říkám si, že než udělat něco sladkého a plného chemie, zkusím něco trochu jiného. Tohle je quinoa a je to obilnina. Velmi zdravá obilnina. A dokonce obsahuje ze všech obilnin nejvíce proteinů. Bude to tak zdravý dort, že ho Zoja bude moct sníst, kolik chce. A my ji nebudeme muset říkat dost. Rošlehám 4 vejce. Přidám sklenici mléka. Kokosový olej. A také vanilkový extrakt. Přidám rozpuštěné máslo. Okay, so next we're gonna do dry. Teď ty suché suroviny. And so we have the quinoa. Takže quinoa, 2 cups. 2 hrnky. And a cup of sugar, a cup hrnek of cocoa. Cukru, hrnek kaká. Mixing these. A promíchám. So the quinoa is being quinoa je tady vlastně místo mouky. And if you have je to skvělá náhražka. A pokud máte nějaké alergie, třeba na lepek, můžete si udělat tenhle dort. Dál trochu soli a prášek do pečiva. A teď smíchám s vejci. Naliju do formy. No, myslím, že to bude mít úspěch. Zoja ještě nevnímá, že dostává dárky, ale určitě jí potěší něco dobrého k jídlu. Ráda zkouší nové chutě. Tak, a peču v rozpálené troubě na 200 stupňů asi 45 minut až hodinu. Tak tu máme pomocníka, přijel pan Lev, který nám tady trošku pomůže. Tak asi vidíte, že za náma je nezoraný pole, když jsme se pokoušeli to zorat, naším traktůrkem to moc nešlo. No tak on ten váš traktůrek, tak možná zorat záhony, nebo? No to už tady Petr zhodnotil docela dobře. To zkusíme. No, je to. Jsem zvědavej, tohle to je pořádný traktor. Kamenů se tady na tom poli nezbavíme asi nikdy. Jsme jich tady vyzbírali spoustu a nevím, kde se tady pořád berou. Ale jako je to lepší, je znát rozdíl. Ale furt jich je tady spousta. No, není zač. Kameny to já už si rozbírám. No, ještě tohle, nezapomeňte. Taky no. Šťovíky, místně řečeno ohniva. To je plevel opravdu ošklivej. No, tak. No už je to lepší, jako. Jo, kameny se vynosí, tak jako, až to bude to vrát pravidelně nějakých 20-30 let, tak už to bude políčko jako víno. No, spokojenost. Takhle by to mělo vypadat. Super, no. To bych s naším traktorem neudělal. So,
Our cake is done. Náš dort je hotový a je čas oslavit Zojiny první narozeniny. Co myslíš, Zojo? Já už se nemůžu dočkat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Zoya. Happy birthday to you. My v češtině nemáme písničku asi. Tak všechno nejlepší k narozeninám. One, two, three. Where did it go? Kam zmizel? Jo, dobrý, tak ho nakrájíme. Vypadá skvěle. To dobrý? Did you try it? Už jsi ho ochutnal? Já se taky dám, ať vím, co jsem upekla. Ne, tak já chtěl. Můžeš zmít ho. Je fantastický. No teda. Výborné. Opravdu dobré. A tam není žádná mouka? Ta kinoa? Pouze kinoa. A poleva je z kokosového mléka. Ale jen z té tučné části mléka. Je to úplně božské, viď, Zojo? Ten jde úplně sám. Ten si to pamatuje. Příště se Kanec Joklík přestěhuje do venkovního výběhu. Vašek a Petr zasejí bez pluchý oves a hrách. A na malé farmě se bude vařit pivo. Zase se nám povede.